Pěkný večer, vážení a milí přátelé, vítejte u otázek a odpovědí Valerie Viktoroviče Pjakina ze 6. července 2020. A protože tato relace má 2 hodiny 10 minut, tak ji, tak jako předminulé, rozdělíme na 2 části. První část si vyposlechnete teď a druhou část zítra večer po bleskových zprávách. Já vám přeji příjemný poslech, ale ještě předtím, než se do toho pustíme, tak si zase řekneme, jaký je obsah. Tento pořad je zaměřen především na změny v ruské ústavě, takže první téma výsledky hlasování 1.7.2020 o změnách v ruské ústavě. Dále následují výsledky hlasování v Něněckém autonomním okruhu, v jediném regionu, který byl proti změnám. Dále, a to už bude zítra, se bude Valerij Viktorovič věnovat sovětským ústavám z let 1924, 1936 a 1977 a také tématu, jak budovat ruský svět. A předposlední téma Putin o koronaviru a na úplný závěr, tak jako vždycky, výzva ke studiu tlustých knih. Já vám nyní už přeji příjemný poslech, dáme se do toho. Na začátku je upoutávka na novou knihu Valerie Viktoroviče Pjakina O světě křivých zrcadel 3. Takže tím začneme a potom už budou následovat otázky a odpovědi. Vážení diváci a posluchači, představujeme vám knihu Valerie Viktoroviče Pjakina O světě křivých zrcadel 3. Veškeré dějiny současné globální civilizace jsou přeplněny válkami, přičemž válka je obvykle vnímána jako střet armád protivníků na bojovém poli. To je horká válka. Jenže válkou není jen střet armád na bojových polích, ale i něco jiného, co umožňuje porazit protivníka a donutit ho plnit vůli vítěze, tedy fakticky dosáhnout při dobývání státu stejných cílů, jaké jsou vytyčovány v případě válečného vpádu, jenže bez přímého využití armády. Co je to válka? Co je hybridní válka? Co odlišuje spravedlivé a osvoboditelské války od jiných způsobů války? Odpovědi na tyto a mnohé další otázky najdete v této knize. Získat tuto knihu i další knihy Fondu konceptuálních technologií můžete přes online obchod ozon.ru. A teď už se nám ozve komentátor a přivítá nás. Dobrý den, Valerii Viktoroviči, dobrý den. Zdravím naše vážené diváky, posluchače a kolegy ve studiu. Dnes je 6. července 2020. Proběhlo hlasování o ústavních změnách. Lidé vás prosí o celkový komentář k tomuto hlasování a potom ještě o hlasování regionů. Proč jsou takové rozdíly v účasti na referendu, nebo je to odpověď lidí na špatnou práci tamních guvernérů? Napřed obecně k podstatě těch změn, tedy k tomu, o čem jsme už mluvili, ale ne v plném rozsahu. Souviselo to s tím, že síly, které se v nějaké míře prezentovaly jako vlastenecké, se najednou při této zkoušce projevily jako síly pracující proti Rusku, proti ruské suverenitě a konkrétně komunistická strana Ruské federace KPRF pracovala proti Rusku, proti těm změnám. Našli se i konceptuálové, kteří chtěli koncepci sociální bezpečnosti jednoduše spláchnout do záchodu, připravit nás o tu nejsilnější zbraň, informační zbraň, která může Rusku v této informační válce přinést vítězství a zajistit suverenitu, obrození Ruska, jeho moci a autority ve světě. A zde je nutné pochopit, co vlastně ty změny znamenají. Každá společnost, vlastně obecně každé společenství fauny na planetě Zemi, je nějakým způsobem řízeno.
Vezměme si například vlčí smečku nebo lví rodinnou smečku. Všude platí určitá pravidla. Někdo má na něco právo a jiný nemá. Ale člověk není jen jedním z biologických druhů zemské fauny. Je navíc sociální, je to sociální živočich, když to řekneme takto. Takže mimo společnost, mimo své společenství, člověk nemůže existovat. Vyloučíte-li člověka z lidského společenství, tak z něj vyroste Mauglí. A v lidské společnosti mají představitelé druhu člověk rozumný pět typů struktury psychiky, což jsou zombie biorobot, tedy přesněji je to zvířecí typ psychiky, kdy je psychika člověka jako představitele živočišného druhu orientována jen na uspokojování jeho instinktů a reflexů, potrava, sexuální pudy a tak dále. Další je zombie biorobot s psychikou orientovanou na plnění kulturního programu udávajícího, co se může a co ne. Potom je to démon, který dokáže při dosahování svých cílů překonat i své podmíněné instinkty, jako například hlad, dokáže překonávat konvenční kulturní programy a dosáhnout svého cíle, aniž by se na něco ohlížel. A nakonec lidský typ struktury psychiky, kdy člověk stejně jako démon dokáže překonávat své instinkty i kulturní programy, ale jeho chování je založeno na jiném principu. Zatímco démon zakládá své chování na tom, že účel světí prostředky, že pro dosažení cíle jsou všechny prostředky dobré, tak principem člověka je, že prostředky světí účel. Což znamená, že pro dosažení cíle nejsou všechny prostředky dobré a pokud by to někoho poškodilo, někomu ublížilo, tak člověk nikdy takové prostředky nepoužije. Jinými slovy, lidský typ struktury psychiky znamená, že člověk rozumný žije v souladu s Bohem. A ještě máme pátý typ struktury psychiky, který vytvořili sami lidé, a to je typ zvrácený do nepřirozenosti. Kdy se člověk chová nepřirozeně, nechová se jako zvíře, ani jako člen sociální komunity, sociálního společenství, to je praště kouhoď, patří tam nepřirozené sexuální chování, užívání různých narkotik jako alkohol, tabák a další druhy narkotik a také další druhy asociálního chování. Tím vším člověk upadá do nepřirozenosti. To se v přírodě nevyskytuje, to člověk vytvořil a začal provozovat v průběhu své, tak říkajíc, technického rozvoje. Takže jak ve zvířecí smečce nebo stádu, tak i v lidském společenství s jakýmkoliv typem struktury psychiky existují určité normy chování. A zatímco v případě zvířat je to kulturou založeno v jejich psychice, jsou na to hned naprogramováni, je to zajištěno jejich instinkty a reflexy, a částečně také jejich vzájemnou interakcí se světem korigující jejich chování. Když se objeví člověk, začnou se chovat jinak. Například v závislosti na tom, jak se ten člověk chová vůči té vlčí smečce. No a v lidské společnosti, kromě těchto zvířecích principů organizace společnosti, společenského chování, existují navíc sociální normy vypracované lidským společenstvím, aby dané společenství žilo a rozvíjelo se. Některé normy jsou v dané společnosti přijaté a jiné ne. A toto lidské chování se reguluje jak kodifikovaným, tedy vlastně nekodifikovaným,
tedy samo sebou se rozumějícím chováním, založeným na kulturních programech. V jedné společnosti je to zvykem tak, ve druhé jinak, a to vše se rozumí samo sebou. Jedná se o národní kultury. A stejně tak tu je kodifikované chování, které je zakotvené v zákonech, kdy jste nezávisle na své národní kultuře nuceni chovat se určitým způsobem. A jen takovým způsobem se stát rozvíjí. Čím větší a silnější je úroveň rozvoje státu, tím více je rozvoj státu závislý na kodifikovaných normách chování, tedy těch, které jsou zakotveny právní úpravou. A ta otázka pokládaná třeba při setkání na ulici. A co ty jsi zač? Například jako postava Panikovského, Šurovi Balaganovi. To není žádná prázdná řečnická otázka. Je to otázka, kterou se zjišťuje, zda máte právo na takové a takové chování a zda je toto vaše právo zabezpečeno nějakým zdrojem, abyste si to mohli dovolit. Neboť to může být jako v tom vtipu, mám na to právo, máte, takže mohu. Ne, nemůžete. Je důležité nejen to právo mít, ale také si ho umět vydobít. A proto, když v Rusku neexistoval systém řízení v roce 1991, od té doby tu nebyl systém řízení v zájmu lidu. Lidé neměli možnost ovlivňovat průběh státního řízení ve svém státě. V roce 1991 o to s konečnou platností přišli, takže když někdo argumentuje, proč jste tedy tehdy nešli bojovat za svůj stát a co měli lidé dělat, vyjít do ulic? No to promiňte, ale od toho se řízení neodvíjí. Například ve Francii vyšel 1 000 000 lidí do ulic s požadavkem na své poslance, kterých je 400, aby se zachoval název matka a otec. 1 000 000 lidí. A těch 400 lidí ve státě rozhodlo, že to bude rodič číslo 1 a rodič číslo 2. No a ten 1 000 000 lidí připravený o možnost působení na státní systém proti tomu nic nezmohl. Je velice důležité, aby systém řízení mohl působit na objekt řízení. Pokud nedokáže působit na objekt řízení, tak je to neakceschopný systém. A to je velice důležité si uvědomovat, neboť nám, abychom nedokázali získat svou suverenitu, různé ty pseudovlastenecké organizace formují neakceschopné systémy. Nyní se opět zakládá nová politická strana v čele s tím spisovatelem. Státní mechanismus zajišťuje fungování státu. K tomu tu máme zákonodárství, na jehož základě pracuje ten státní mechanismus a v souladu s tím se normy a pravidla chování akceptované v jednom státě shodují nebo odlišují od norem chování v jiném státě. Například právní úprava a fungování státu Saúdská Arábie se zásadním způsobem liší od právní úpravy a fungování jakéhokoliv státu v západní Evropě, USA či jiného státu. Je to jiné. Právní úprava a fungování Třetí říše se zásadně diametrálně lišilo, bylo protichůdné právní úpravě a fungování SSSR. Chování v jednom státě nebylo možné v tom druhém. Co znamená právní úprava pro stát? Právní úprava znamená pro stát, že na základě jedněch norem a pravidel máte právo na určité své chování a kroky, na určité výzvy ke změně fungování státu a za jiných norem takové právo nemáte. Mimochodem všechny tyto věci jsou v práci stát, která je v sérii o světě křivých zrcadel číslo 2. Stát je systém pro přežití, zachování a rozvoje národa.
A ruský národ je takový mimo stát, jako takový mimo stát v zásadě existovat nemůže. To právě o tom vypovídá to všeobecně rozšířené úsloví, které lidé rádi používají, že každých 100 let Evropa shromáždí své síly a vpadne do Ruska, aby tu dostala přes držku a stáhla se zpět. A potom vykládají, jak je to Rusko agresivní. My tam šli loupit a zabíjet, zlikvidovat Rusko a ono bylo tak agresivní, že se tomu bránilo. Takže každý stát je založen na své právní úpravě, která zajišťuje stabilitu fungování daného státu v určitém předepsaném rámci, v určitém směru. A jak to vypadá s ohledem na Rusko? V roce 1993 ruský stát v podstatě vůbec neexistoval, ale lidé stát mít chtěli. A tento státní instinkt ruského národa je velice silný, takže je buď nutné stoupnout si do jeho čela a zavést ho jinam, nebo potom smete, bude to za strašnou cenu, ale ruský národ svůj stát obnoví. Stejně jako to v roce 1612 udělal kníže Pažarský a Kuzma Minin, občan Kuzma Minin. Ti se spojili a stát obnovili. Ruský lid svůj stát vždy obnovuje, proto bylo zapotřebí vytvořit neakceschopný systém, který by nebyl způsobilý k tomu, aby vyjadřoval zájmy ruského obyvatelstva, ale za to umožňoval vykrádat Rusko a změnil ho v surovinový přívěšek Západu. A tehdy v roce 1993 stál veškerý lid před problémem, zda přijme tu ústavu, která je mu vnucována vnějšími silami, ale umožní mu vyhnout se totální občanské válce, i když úplně se to stejně nepovedlo. Ty problémy v Čečensku se táhly dlouho. Ale vyhnuli jsme se tak totální občanské válce a to nám umožnilo zorientovat se, skoncentrovat se, nashromáždit zdroje a vybudovat systém řízení. Vyprodukovali jsme ze svého středu člověka, který bude řídit stát a posouvat ho ke získání jeho suverenity, který v něm bude dělat pořádek. Aby veřejná iniciativa mohla být nejen sformulovaná, ale aby se na jejím základě, na základě veřejné iniciativy budovaly systémy řízení, které by mohly efektivně hájit zájmy lidí. A ten systém řízení, který se takto paralelně sformoval, umožnil Rusku přežít, zorganizovat paralelní oběh zboží, nekontrolovaný státem, a začalo být jasné, že Rusko se bude rozvíjet. Proto také zařídili default, aby se tento systém zhroutil a Rusko nabylo nové kvality. Západ si nepřál, aby Rusko bylo v jakékoliv míře subjektem řízení, nejen na globální úrovni, ale dokonce ani na zahraničně politické úrovni, na té vnější, aby Rusko nemohlo hájit své zájmy. A proto také byla ústava sepsaná takovým způsobem, aby nevyjadřovala zájmy národů obývajících Rusko, ale výlučně jen nadnárodní zájmy vnějšího nadnárodního subjektu řízení. Což se mimo jiné projevilo i v tom, že jakési mezinárodní normy a pravidla měly být pro Rusko prioritními, což znamená jasné vnější řízení. V ústavě z roku 1993 nebylo a není jediné ustanovení, na jehož základě by bylo možné efektivně rozvíjet stát. Putin, který vyšel z hlubin národa díky tomu státnímu instinktu ruského národa založenému na jeho kultuře a jmenovitě na kultuře budování státu, celou tu dobu mohl posouvat rozvoj Ruska jen v rámci toho, jak nadnárodní řízení vidělo roli,
a místo Ruska v řešení svých globálních úkolů řízení. Nechat Rusko zcela zhroutit si nemohli dovolit, stálo by je to příliš mnoho, ale umožnit mu získat vlastní suverenitu také nechtěli. Nemohli připustit, aby Rusko získalo suverenitu, a tak tomu bránili. A proto pokaždé slyšíme, ten Putin to umí na mezinárodní aréně. Tam je dobrý, tam to umí vyřešit. Zatímco tady uvnitř Ruska nic nedokáže a vlastně ani nechce, proto je tak špatný. Ale pochopit tu jednoduchou věc, že jen díky své činnosti na vnější politické a vnější ekonomické aréně Putin dokázal vyřešit i mnohé vnitřní politické a vnitřní ekonomické úkoly rozvoje Ruska, to nikdo z těch stěžovatelů nedokáže pochopit. A že velkou roli v tom, proč měl Putin svázané ruce i nohy a nemohl řešit vnitřní problémy, hrála právě ta ústava, na jejímž základě je formováno veškeré zákonodárství. Ty nyní přijaté ústavní změny vyžadují urychlenou změnu více než 100 zákonů. Více než 100 zákonů, přičemž urychleně, a kolik dalších se jich bude muset měnit a přepisovat, uvádět do souladu s ústavou? Takže v podstatě samoruské zákonodárství neumožňovalo Putinovi pracovat pro zájmy Ruska. Ruské zákonodárství umožňovalo Putinovi efektivně pracovat pouze pro zájmy vnějšího subjektu řízení. A ta skutečnost, že to Putin dokázal skloubit s obnovou Ruska, ukazuje, jak dobrý je v řízení a jak dokáže ze všeho něco vyzískat moc, to je v praxi realizovaná schopnost řídit. A Putin to tak dělal. Ale potom nastoupila ta chvíle, kdy už mu ústava neumožňovala provádět manévry ani v těchto parametrech. Rusko potřebuje plně uplatňovat svou globální politiku a kvůli tomu musí přeměnit i svůj vnitřní stav. A to vyžadovalo, aby byl hlavní zákon, který je základem pro veškerou další právní úpravu Ruska, změněn tak, aby na základě těchto změn bylo možné vybudovat zákonodárné pole, které by umožňovalo Rusku, ruskému vedení, pracovat pro zájmy Ruska. Nesmíme měnit první hlavy? To si pojistili? Tak to neuděláme. Obejdeme to z druhé strany. Prostě to obejdeme z druhé strany. Udělali jsme to a změnou jiných článků ústavy jsme kompenzovali to založené vnější řízení. Mají snad ti, kteří si mastili kapsy díky vykrádání Ruska, zájem na tom, aby se Rusko vymklo z jejich řízení a přestalo svými zdroji podporovat jejich parazitování? Nemají. A tak dali zelenou všem silám. Všechny dostali signál, všichni ti vlasovci, všichni ti, kteří pracují pro Západ, kteří ohlupují lidi, dostali signál, aby se snažili o to, aby ty ústavní změny nebyly přijaty. Aby nebyly přijaty. Nebo aby přinejmenším jejich legitimita mohla být zpochybňována. Pustili se do toho všichni, protože ta sázka, o kterou se hrálo, byla velice vysoká. Proto i ty konceptuály obětovali a řekli jim, dejte se do boje za zájmy USA, přece jsme vás nadarmo nekrmili, nadarmo jsme vás nenastrčili do toho konceptuálního hnutí. Máte přece za úkol zmocnit se řízení. Zřejmě se tam v Rusku v rámci lidí, kteří sledují koncepci sociální bezpečnosti nebo možná i některých těch, kteří ji vytvářejí, toto opravdu nevím, protože Valerij Viktorovič o tom nic dalšího neříkal, ale zřejmě se tam objevili záškodníci, kteří se teď odkopali tím, že místo, aby ty změny v ruské ústavě podporovali, tak hovořili proti nim. Toto, prosím vás, dedukuji z projevu Valerie Viktoroviče Pjakina. Nemám o tom žádné bližší informace. Takže i oni se do toho zapojili, říká Valerij.
Oni potřebovali za každou cenu koncepci sociální bezpečnosti spláchnout do záchodu a hlavně teď zajistit, aby ty změny nebyly přijaty. A proto potřebovali především... Putin provedl dobrý manévr, ohlásil to, stanovil termín hlasování v dubnu. Doba na projednávání ústavy, tedy jejich změn, byla reálně delší než ta, kterou lidem dali pro posouzení ústavy v roce 1993, tehdy na začátku října roku 1993 rozstříleli nejvyšší sovět, v listopadu prohlásili, že existuje jakýsi návrh ústavy a v prosinci oznámili, že se o něm už bude hlasovat. Hlasujte, jinak prohrajete. Kdo se s tou ústavou mohl seznámit? Kdo ji viděl, kdo znal její obsah? A tam si vymysleli jak volební účast, tak i procenta jejího schválení. Zcela jednoduše, aha, potřebujeme, aby to bylo tolik a tolik, 58% bude stačit, hotovo. Prostě si to vycucali z prstu, nebylo to absolutně ničím potvrzené. Všichni nepřátelé Ruska teď měli jeden úkol. Oblbnout ruské obyvatelstvo, zamluvit to, vymluvit ty změny lidem za každou cenu, zkomolit, překroutit je, prostě lhát a lhát. A bylo na to vrženo úplně všechno. Už jsem mluvil o té módě i o dalším. Bylo to vrženo úplně všechno. Od začátku se snažili o to, aby ty změny ústavy, aby to hlasování o nich bylo odloženo na co možná nejdéle. Aby se konalo co nejpozději. Aby měli čas na to lidi oblbnout. Oni mají ve svých rukou všechny hromadné sdělovací prostředky. Pokud si někdo myslí, že nějaké ty krátké reportáže, které se objevily v televizi na podporu těch změn, měly šanci přebít celé to podhoubí zaměřené proti nim, proti těm změnám. Jen si to vezměte, prakticky všechny ty politické pořady byly tak či onak proti ústavě, tedy proti těm ústavním změnám. Všichni to tak či onak omílali, lhali, zcela bez skrupulí. Za jeden měsíc došlo k 5000 provokacím proti těm ústavním změnám, aby to nepřipustili. To lhaní bylo prostě kolosální, prostě neuvěřitelné. Ta agitace byla mohutná. V Barnaulu byly například autobusy polepeny agitací proti těm ústavním změnám, jen aby lidé... Ten úkol byl jen jeden, jedny obelhat a ty druhé ponouknout k tomu, aby nešli volit. A zároveň aktivovat všechnu tu vlasovskou chátru, všechny ty pederasty. A někteří přišli hlasovat proti, ti dobromyslní lidé, které se těmto zmetkům povedlo obelhat. Uvěřili jim, že nemají hlasovat pro zachování územní celistvosti Ruska. Že to je tak nejlepší, když má úředník dvojité občanství a účet v zahraničí a tak dále a tak dále. Že zdravotnictví je třeba zlikvidovat. Bez ohledu na to, že Putin využil ten koronavir, aby předvedl, že potřebujeme sovětské zdravotnictví. Žádný systém zdravotního pojištění, ale že ve státě potřebujeme systém zdravotní péče, protože jen ten je schopný ochránit stát a lidi. Ale ne, je třeba ho zlikvidovat. Proto lidé, jděte a hlasujte proti. Sice potom vymřete, jen se podívejte, jak funguje ten systém zdravotního pojištění po celém světě. Nikdo si neporadil lépe než Rusko. Lidi se snažili obelhat všemi možnými způsoby, jen aby nešli volit, a když už by šli volit, tak aby hlasovali proti. A při takové mocné propagandě, kdy všechny zahraniční státy, všechna zahraniční média, všechna liberální média, dokonce i KPRF, a o těch konceptuálech nemohu mlčet, protože ti škodili přímo na našem poli, přestože se to těmto nickám stejně nepovedlo. Neznají teorii koncepce a hned předvedli, že jsou vlasovci.
Já jenom s ohledem na kontext, protože zastupuji koncepci sociální bezpečnosti, tak jsem nucen mluvit o těch nýmandech. Je totiž nutné vysvětlit, že koncepce sociální bezpečnosti už ze své podstaty nemohla být proti těm ústavním změnám, a to dokonce i v případě, že by měly daleko horší kvalitu. A proč? A tady k tomu druhému, takže napřed nedokázali zajistit příliš nízkou volební účast. Legitimita těch změn provedených v ústavě je několikanásobně vyšší než samotná ta ústava, ta společenská smlouva. A to z jednoduchého důvodu, protože přišlo více lidí a hlasovalo více lidí. A dokonce i z hlediska platné právní úpravy jsou změny absolutně legitimní z toho jednoduchého důvodu, že byla splněna norma z celkového počtu voličů. Účastnila se více než polovina z celkového počtu voličů. O tom při tom hlasování o ústavě v roce 1991 nemohli ani snít, ale za to, za její zachování, bojovali urputně všechny síly, jejichž cílem je udělat z Ruska přívěšek, surovinový přívěšek Západu, aby tu se vším disponoval. Takže já jsem teď odbočil, že těch voličů bylo více. O čem jsem to mluvil předtím? Ano, proč bylo nutné hlasovat pro ty ústavní změny, i kdyby měly daleko horší kvalitu? A je třeba říci, že například státní Duma se velice vynasnažila co nejvíce se vyvléci z odpovědnosti. Vždy tím byla navrhována skvělá účast na řízení, jenže to znamená odpovědnost a oni nestojí o účast v řízení znamenající odpovědnost za stav věcí. Je přece lepší to hodit na krk Putinovi nebo kterémukoliv jinému Gasudárovi, výslovně Gasudárovi, žádnému do funkce dosazenému prezidentovi, ale člověku, který stát řídí v zájmu lidí. Gasudár je totiž jen ten, kdo řídí stát v zájmu lidí, protože všichni ostatní jsou jen prezidenti dosazení jinými silami. Tak se podívejme na tu situaci. Dříve nebyl k dispozici žádný informační modul, na jehož základě by bylo možné vybudovat obranu státu, obranu obyvatelstva, jak to například dělali liberasti. Máme článek 31 o svobodě shromažďování, budeme se tedy shromažďovat. Ano, prováděcí nařízení to upravují, ale pořád jsou to jen prováděcí nařízení, ale na základě toho článku ta protiruská a protiputinovská propaganda, která na tom byla vystavěna, byla velice silná. A protože to bylo uvedeno v ústavě, nezbývalo než čekat, kdy ta iniciativa sama vyhoří, a ona pomalu vyhořívá a vyhořela. Ale ten problém je jinde. Zdálo by se, že přece i vlastenci to mohou takto udělat. A kdo je bude organizovat? Kdo to zaplatí? A hned se ukazuje, všude musí existovat nějaké to organizování, jenže lidé, vlastenci, jsou obyčejní lidé, kteří stojí u strojů, staví města, léčí lidi. Ti nemají čas plácat se po těchto shromážděních a něco tam předstírat pro potřebu různých televizních kamer, aby potom mohli ukazovat, vidíte, to je hlas lidu. Darmošlapové se tam sešli toho 31. a mají být hlasem národa, kteří navíc pohrdají těmi lidmi, co skutečně pracují. Takže neexistoval jediný informační modul, který by bránil zájmy obyčejných pracujících. A po těch změnách? Teď můžete zorganizovat jakoukoliv veřejnou iniciativu na obranu územní celistvosti. Třeba ten památkový sloup, nebo jak se. Není to přímo památník, ale vlastně se dá říci, že to je památník, který okamžitě postavili na Kurilách a řekli, a je to Japonsko, můžeš zapomenout na Kurily. A byla to veřejná iniciativa, ať už to bylo zrealizováno jakkoliv, je to veřejná iniciativa. Úředníku, máš dvojí občanství a účty v zahraničí, tak táhni.
Kde máte své bohatství, tam máte i své srdce, tak táhněte, nikdy jste nehájili zájmy Ruska. Jen jste ho v zájmu cizích států okrádali. Kde je váš sen? Kam jste převáděli své kapitály? Všichni chcete do Londýna. Oni vás tam okrádají, zabíjejí, ale stejně kňouráte, že tam chcete. Tak vypadněte do toho svého Londýna. My vás tady u řízení státu nepotřebujeme. A mnoho dalšího. To znamená, že je možné zakládat veřejné iniciativy, které budou upevňovat náš stát. Proto také bylo pro všechny, co jsou proti Rusku, tak kriticky důležité, aby ty změny neprošly. A i kdyby ty změny nebyly tak důležité jako ty, co byly nyní přijaty, i kdyby nebyly tak důležité, bylo by potřeba pro ně hlasovat? Bylo. A proč? Z jednoho jednoduchého důvodu, že ta ústava z roku 1993 je stabilní jen tehdy, když se do ní nezasahuje, když je na jejím základě postaveno veškeré zákonodárství. Potom je možné řídit zvnějšku. Jakmile se z ní sejme ten svatý pel nedotknutelnosti, jakmile se s ní začne pracovat, je to její konec. Protože se politické a ekonomické zájmy všech sociálních skupin obyvatelstva Ruska okamžitě začnou projevovat. Projeví se tak státní kultura budování státu. Je-li to možné takto spojit? A to se nesmělo stát, tedy z hlediska nadnárodního řízení. Jakmile totiž ruskému národu poskytnete možnost jednou tam něco opravit, tak lidé po nějaké době řeknou, a co tyto a tyto články, ty nám také nevyhovují. A proč nám vlastně státní Duma dosud nedokázala svolat ústavodárné shromáždění, abychom mohli změnit ty první hlavy? Nač je nám tady vůbec taková ústava? Pojďme se psat novou ústavu, odhlasujeme si ji a tam tu vyhodíme. Všichni v nadnárodním řízení si to velmi dobře uvědomují, že je to první krok k tomu, aby ta ústava z roku 1993, kterou Rusku vnutili tak, že rozstříleli nejvyšší sovět Ruska, skončila. Stala se minulostí. A ta ústava skončí tím rychleji, čím kvalitnější budou ty změny. Protože není možné například skloubit dva články, kdy mají rozhodnutí Ruska prioritu s ohledem na jeho vnitřní život s rozhodnutími nějakých zahraničních organizací. Takže nám nelze diktovat. A jestliže je to v konfliktu s ústavou, tak to znamená, že je to v konfliktu s celým zákonodárstvím. Začíná se měnit celé zákonodárství a stát začíná žít. Rozvíjet se a spěje to ke zrušení té ústavy z roku 1993. Znovu opakuji, že i kdyby ty změny měly daleko horší kvalitu, tak by byly nutné už jen proto, aby se zhroutila ta tvrdá obrana této ústavy, aby praskla ta skořápka, která brání Rusku stát se suverénním státem. Už jenom kvůli tomu stálo za to ústavní změny přijmout. Změny v zájmu lidí a pro lidi. A my si musíme uvědomovat, že bez ohledu na to, že lidé skutečně vyřkli své slovo, tak i když všechna ta vlasovská pakáž, která byla proti těm změnám, je početně nepatrná, tak přesto znamená z hlediska řízení vážné nebezpečí. Všechna ta vlasovská pakáž se za těch 30 let v systému řízení státu dobře upevnila. V systému řízení kultury, v médiích, jsou usazeni všude, jen díky tomu se jim povedlo oblbnout velké množství lidí.
A čím více zapracovali na diskreditaci státního řízení, tím vyšší bylo procento lidí hlasujících proti těm změnám. Oni si vůbec neuvědomili, že hlasují proti suverenitě svého rodného státu. Jen díky své nevědomosti o řízení a koncepce sociální bezpečnosti je zaměřena právě na to, aby lidem vysvětlila, jak jsou řízeny složité sociální supersystémy, stát, aby se v tom lidé vyznali. Alespoň natolik, nakolik znají pravidla silničního provozu, aby mohli jezdit po silnicích. Tohle je stejné. A k čemu ve výsledku došlo? Tak například tady v Barnaulu byla iniciativa prohlásit ho městem hrdinské práce za velké vlastenecké války, vyznamenat ho tímto čestným titulem. Ale kdo o tento titul stojí? Vlastenci, ti, kteří prosazují územní celistvost, suverenitu, systém zdravotní péče, záleží jim na budoucích pokoleních, ti o ten titul stojí. V Barnaulu se sbírají podpisy aby městu byl udělen ten titul na podporu té iniciativy. A co přichází z opačné strany? Nepodpořit změny, a to vyjádření podpory svým podpisem pod oslovení prezidenta. Se žádostí o udělení Barnaulu titulu města hrdinské práce bylo postaveno na roveň hlasování pro ty ústavní změny. A jak to zafungovalo? Barnaul. Pro změny hlasovalo 177 tisíc lidí. Pro srovnání, tolik voličů je jen v jednom jeho průmyslovém obvodu města Barnaulu. Takže 46% z celkového počtu se těch voleb zúčastnilo, toho referenda o ústavních změnách. A kolik lidí hlasovalo proti nim? 67 tisíc. 67 tisíc. A kolik lidí podepsalo to oslovení se žádostí o udělení titulu města hrdinské práce? 190 tisíc. 190 tisíc. Takže, když to zaokrouhlíme, tak 180 tisíc hlasovalo pro změny v ústavě a také podpořilo tu žádost o udělení titulu města hrdinské práce. A těch 67 tisíc, z nich 50 tisícům, přinejmenším 50 tisícům, to zaokrouhluji, je tohle zcela cizí. Jsou jim cizí dějiny jejich rodného města, města, které tenkrát skutečně projevilo kolosální hrdinství. Zcela zemědělské město bez průmyslu na základě závodů, které tam byly evakuovány. Rozvinulo výrobu, vybudovalo vše potřebné a vyrobilo každý pátý motor pro tank T-34. Dobrá, to až ke konci. Ale počítá se to z celkového počtu za celou válku. Taková se tu rozproudila výroba. Můžeme toho vypočítávat mnoho. Vždyť každá druhá patrona byla vyrobena v Barnaulu. Kde by Rudá armáda brala jinak munici? Ale ty lidi, kteří jsou proti těm změnám, nezajímá hrdinství našich otců a dědů, kteří ubránili náš stát. A proto jsou také proti těm změnám. Jenže se jim povedlo oblbnout ohromný počet lidí. Ta ubohá hrstka těch vlasovců dokázala vyvinout takový tlak,
že ti lidé, kteří byli proti těm změnám, chodili okolo toho podpisového archu se žádostí o titul a nepodepisovali ho. Ale je tu ještě jeden daleko horší příklad. Máme u nás umístěnu divizi raketových vojsk strategického určení. Tak v té územní jednotce, kde je ta divize rozmístěna, 40, téměř 49, asi 46,84%, jestli si dobře pamatuji, procent z voličů, kteří hlasovalo proti těm změnám. Chápete to? My tu říkáme, že máme skvělou armádu, že s ní můžeme všechny porazit. Půlka z nich odmítla bránit vlast, celá polovina. A co naše neporazitelná legendární sovětská armáda, která zakusila radost z vítězství? Zhroutila se bez jediného výstřelu. Kolik toho jen Putin pro ně udělal, aby se armáda mohla zase obnovit? Udělal všechno možné, aby ji vytáhnul z těch, promiňte mi to, sraček, ve kterých se ocitla v 90. letech. Mnozí lidé jim to dokonce závidí. Všechna pozornost se uděluje jen jim. Jejich mzdy jsou na prvním místě i všechno další, co jen s nimi Putin nadělá cirátů. A polovina z nich hlasovala proti těm ústavním změnám, proti územní celistvosti, proti suverenitě Ruska. Půlka z nich dala najevo, že Rusko bránit nehodlají, že je to pro ně cizí stát. A mimochodem, vždyť Rusko se chystají porazit jediným současným všeničícím útokem. Americká elita, Clintonoidi, ovšem s tou nezbytnou podmínkou, že odvetný úder nebude následovat. A tahle divize přece má na starosti ten odvetný útok, který lze podniknout ještě dřív, než budeme zasaženi. A oni prohlásili, ne, nás tohle nezajímá. Armáda to nejsou jen zbraně, ale i lidé, kteří mají být vlastenci. To je přece hrozné. Takhle to funguje. Člověk je produktem svého informačního zajištění. Takhle jim vymyli mozky, takhle je oblbli a lidé se podřizují módě. Chtějí být in, jsou proti státnímu vedení, proti Putinovi, to je přece tak trendy. 30-letý kluk vystupuje a tvrdí, že v 90. vždyť se tenkrát akorát narodil, ale teď vykládá, že v 90. jsme konečně začali žít sám, prý pracoval tady a tam na závodě a jako obyčejný dělník měl možnost koupit si byt, auto, co jen chtěl. Takovou měl jako obyčejný pracující výplatu a potom přišel Putin a bylo po státě. Proto on hlasuje proti změnám a navrhuje, aby všichni hlasovali proti ním. A to je důsledek vzdělávacího systému. Mladé pokolení. Kohože to vychovával ministr školství Fursenko a koho Livanov? Kvalifikovaného spotřebitele? A spotřebitele žádný stát nepotřebuje, jenže problém je v tom, že nadnárodnímu řízení je takový spotřebitel také k ničemu. Politika zlaté miliardy, žádné spotřebitele zdrojů nepotřebují, těch se budou zbavovat. A Georgijské poradní kameny tvrdí, že stačí dokonce i jen 500 milionů. Takže ty ústavní změny schválené lidmi předvedly, že Rusko je stále naživu. Rusko žilo, žije a bude žít. Ruský národ, lid v Rusku, má silně zakořeněnou kulturu státního budování. A tam v hlubinách to národ chápe. A nehledě na veškerý kladený odpor, jako náš guvernér, který se do státního převratu zapojil se vším všudy. Udělal všechno proto, aby lidé nešli hlasovat. Aby tu byla rozvinuta především protiputinovská propaganda. Přesto lidé přišli a hlasovali. A to ve své většině.
aby Rusko bylo suverénním, nezávislým státem, subjektem globální politiky. V jiné kvalitě totiž Rusko prostě existovat nemůže. Zmínili jste se o té uzavřené územní administrativní jednotce Sibirský. Okomentujte prosím také výsledky hlasování v Něněckém autonomním okruhu, který je jediným regionem, kde těch hlasů proti bylo více. Zcela nedávno dočasný zástupce guvernéra Cibulsky otevřel Overtonovo okno sloučení Archangelské oblasti a Něněckého autonomního okruhu. Já kategoricky nesouhlasím s tím termínem Overtonovo okno. Overtonovo okno se používá jen pro manipulování lidmi s nelidskými typy struktury psychiky. A když se snažíme o to, aby lidé získávali lidský typ struktury psychiky, tak to není Overtonovo okno, ale spuštění určitého řídícího procesu. A opět se vracíme k tomu, co je nutné znát, alespoň v krátkosti o tom, o čem pojednává kniha Stát. Když si vezmeme jakýkoliv národ, jakýkoliv stát, jakýkoliv národní stát, tak co nám ten koronavirus zcela názorně odhalil? To, co bylo každému, kdo se vyzná v řízení, od počátku jasné. Že každý stát může mít armádu bránící jeho suverenitu přesně do takové míry, nakolik je to tento národní stát schopen zajistit svou ekonomikou. Dokáže takový stát vyrábět tanky? Bude mít svůj tankový průmysl. Nedokáže to? Nebude ho mít. Dokáže vyrábět střelné zbraně? Tak je bude mít. Pokud to nedokáže, tak je mít nebude. A čím větší spektrum vysoce technologických výrob si takový stát dokáže zajistit, tím více technicky rozvinutou armádu může mít pro svou obranu. Ale ani to ještě nestačí. Ještě musí připravit svůj velitelský sbor. Jak rozkrádali SSSR naši liberasti Čubajs and Company, různí ti Gajdarové. Podívejte se, jak ten, jak on se jmenoval, pošpinil to příjmení Gajdar, které si přisvojil zcela nezákonně. Přitom neměl s Arkádiem Golikovem nic společného. Jen ten jeho literární pseudonym pošpinil. Co ti udělali? Oznámili republikám bývalého SSSR. Vy teď budete republikami, samostatnými státy. Proto nám budete za přípravu svého velitelského armádního sboru důstojníků platit peníze. Jaké peníze? Byla to 90. léta, všechno se hroutilo, všechny státy byly odsouzeny k tomu stát se surovinovými příběhy. Společnými silami by dokázali nechat studovat důstojnický sbor pro potřeby všech, to by bylo nejjednodušší. Ale Rusko řeklo, my si od vás necháme platit obchodní cenu a za to budete mít svůj systém přípravy důstojnického sboru. Zamyslely se různé ty republiky a potom k ním přijeli z Washingtonu a z Německa a řekli jim, můžete přijet k nám a studovat tu zadarmo. Tak o jakém proruském vektoru bychom teď chtěli mluvit? S ohledem na všechny ty bývalé svazové republiky i při všem, co máme společného, když jejich důstojnický sbor studoval tam, mají na ně vazby. A to mluvím jen o armádě, jenže stejné je to i ve všech ostatních oblastech. Existuje takové podobenství o luku a šípech.
Umírá starý Indián a povolá si k sobě své syny. Každému dá jeden šíp a řekne, aby je zlomili. Oni to snadno provedou. Potom jim dá svazek šípů a řekne, a teď zkuste zlomit tohle. A to se nepodaří nikomu. Stejné je to se státem, obzvláště když se věc týká malých národů, jejichž historický způsob života je vázán na zemědělství. Pro ty je zásadně důležité být v sestavě velkého státu. Je to zásadně důležité, protože tento velký stát dokáže tomu malému zajistit ochranu, jeho přežití. A existují dvě koncepce zařazení malých národů do své státnosti. Západní impéria, tavící kotel, když ty je pohltí, kam zmizí obyvatelstvo, jen si to vezměte, jak to dopadlo, když přišli Běloši do Severní Ameriky. Kde jsou nyní severoameričtí Indiáni? Tam je totiž dokázali zlikvidovat a tak to udělali, protože to dokázali. Když Běloši přišli do Afriky, tak kolik desítek milionů černochů odtamtud odvezli? Z Afriky dokáže to někdo vůbec říci? To číslo 14 milionů je velmi pochybné. Vyváželi je do Jižní Ameriky, do Severní Ameriky. A kolik jich tam dovezli živých? Vždyť do těch svých podpalubí natlačili, co se jen dalo. Kolik lidí cestou zemřelo? Až 30%. A když se začalo proti tomu válčit, tak jeden z problémů, který řešili státy bojující proti otrokářství, byl ten, že ty lodě jen vyprovokují k tomu, jakmile otrokáři viděli na horizontu plachty, tak, než je ty lodě dohnali, když jim bylo jasné, že by jim neunikly, všechny ty černochy z podpalubí vyházeli do oceánu. Když je potom dohnali, loď byla prázdná. Dobře věděli, že když plují z Afriky do Ameriky, tak by měli převážet otroky, ale pod palubí bylo prázdné, takže jim nic nemohli dokázat. Kolik jich takto utonulo v oceánu? Kolik jich sežrali žraloci? To je jedna koncepce. Druhou koncepcí je Rusko. Rusko, ať přijde kamkoliv, tak tam vždy pozvedává životní úroveň i úroveň civilizovanosti. Rusko vždy přicházelo třeba na Kavkaz či do Střední Asie s jedním cílem. Zlikvidovat otrokářství. Když dělali nájezdy na ruská města a odváděli si odtud otroky, tak tomu přece bylo nutné zamezit, ne? Bylo. A tak tam zlikvidovali otrokářství a potom představitelé těchto národů, které tam i nadále žili, získali rovnoprávné občanství v Rusku. Získali ty samé možnosti třeba se pozvednout mezi ruskou elitu. Emírové si na své chaláty přišívali generálské výložky. A přitom si ty národy zachovávaly svou kulturu. Rusko vždy zachovalo všechny národy, které se k němu přimkly. A proto, když bylo zapotřebí Rusko zničit, byl jedním z nejdůležitějších bodů zaváděných v Rusku, a nejen v Rusku, v celém světě, veškeré revoluční hnutí světa v 19. století razilo heslo o právu národa na sebeurčení, a to i s právem na oddělení, neboť bylo nutné zreformovat britské impérium, zlikvidovat mnohonárodnostní Rakousko-Uhersko, mnohonárodnostní Osmanskou říši, mnohonárodnostní ruské impérium a díky tomu všemu navíc zreformovat britské impérium. Celkově jim ten manévr vyšel, z celkového pohledu byl zrealizován a britské
Ruské impérium existuje dál, zatímco tam ta impéria zanikla. Nemluvím teď o kvalitě všech těch impérií. Jen Rusko zachovávalo všechny národy tak, aby žili a rozvíjeli se. Čím je národ menší, tím je pravděpodobnější, že v procesu svého civilizování vymizí. A když rozkládali Rusko, tak přitom v plné míře uplatňovali ten princip rozdělení na jednotlivé národní v uvozovkách domy, takže už dokonce i autonomní republiky začaly mluvit o tom, že se musí stát samostatnými subjekty státní politiky a odtrhnout se od společného státu. Odtrhnout se? Opravdu to chcete? A co tím odtržením od společného státu získáte? Dokážete potom čelit vnější agresi na vaše území? Pamatujete si všichni dobře devadesátky? No, příčetní lidé si je pamatují. A vědí ti příčetní lidé, jak skončili američtí indiáni? Každý malý národ, který si nedokáže zajistit obranu na té úrovni, na jaké ji má v sestavě velkého státu, je odsouzen k umírání, k vymírání, k likvidaci. Tedy národ je k tomu odsouzen. Elita, ta má jiný pohled na věc. Elitář, chápejte, bude raději jako král chodit bos, viz kniha Zelí a králové, ale bude hlavou v uvozovkách státu. Jeden takový v uvozovkách stát má leteckou jednotku, druhý vládní letadlo a ze třetího létají v tom lepším případě business třídou linkovým letadlem letecké společnosti nějakého průmyslově rozvinutého státu. To v tom lepším případě. Nač je dobré členění na takovéto drobné státečky? Je to stejné, jako když si jídlo řežete na sousta, abyste je snadněji spolkli. A v každém národě se najdou místní vlasovci, vlastizrádci, kterým je jedno, zda bude národ zlikvidován. Hlavně, že já se vyšvihnu a stanu se čestným bělochem. Potom kdysi toužili černoši. Nyní jsou například Číňané čestnými černochy v Jihoafrické republice. Jsou to lidé, kteří zrazují zájmy svého státu a pod nátlakem podepíší jakékoliv zákony. Ano, zákonnou cestou. Indiáni se přece také zákonnou cestou vzdávali svého území. Vyčlenili jim rezervaci, zbytek území je váš, strýčku Same. A co Mount Rushmore? Teď přece bylo 4. července, že? Na jakém je území? Že by na indiánském? Sebrali jim ho, prý ne, prý jim ho nesebrali. My si tady jen uděláme svůj památník a to území je dál vaše. My tady jen tak trochu podnikáme a budete-li nám v tom bránit? Zodpovíte si, že porušujete státní suverenitu USA. Nestrkejte svůj nos, kam nemáte, tohle je federální záležitost. A je to. Takto připravují všechny malé národy o jejich území a oni potom vymizí, vytratí se do ztracena. A aby to bylo možné, je nutné najít elitu, která zradí zájmy svého národa. Co je nyní v zájmu všech národů Ruska? V zájmu všech národů Ruska je zvětšení jednotlivých regionů, aby normálně fungoval státní mechanismus. Když to vše členili na národní domy, když zakládali například Republiku Altaj, žijící z 98% z dotací z federálního rozpočtu, když vytvářeli další takové národní útvary, které také žijí ze státního financování z federálního rozpočtu,
protože musí krmit své státní instituce a sami si na ně vydělat tolik nejsou schopni, nemohou, protože těm národům to jejich ekonomika neumožňuje, jejich kultura to neumožňuje, začlenění jejich národní ekonomiky do té celkové jim to neumožňuje udělat, takže jsou nutná zprůměrovaná pravidla pro všechny. Tato společná zprůměrovaná pravidla potom vedou k tomu, že ten národ celkově, že se jeho organismus více rozvíjí, neboť už se mu nebude neustále pouštět žilou na vydržování parazitů toho řídícího aparátu a uspokojování jejich ambic. Čím bude díky tomu stát bohatší, tím více budou podporovány jejich národní kultury. Ale to se jejich národním v uvozovkách elitám nelíbí. Ať je ten celkový stát raději slabší, ať klidně skolabuje. Ale dokud jde dál, ta podpora jemu osobně do kapsy, tomu národnímu úředníkovi, tak klidně zradí zájmy svého národa. A nemůže se mu líbit, když se tento národní subjekt federace stane součástí jiného subjektu federace. Ano, ekonomicky by to tomu subjektu pomohlo, rozvoj regionu by se prudce urychlil stejně jako rozvoj státu, ale utrpí přitom ambice konkrétního národního úředníka, který zrazuje zájmy svého národa. On sám velmi dobře ví, že nedokáže bránit zájmy svého národa v tomto státním útvaru. Ale ten parazitismus, na který si zvykly ty národní v uvozovkách elity, dostávat všechno z federálního ústředí několikrát více, než vydělají jejich ekonomiky, oni si nepřejí, aby jejich ekonomika fungovala uzavřeně. Oni se chtějí přisát a neustále vycucávat peníze a kvůli tomu jsou ochotni obětovat zájmy svého národa, jen aby si zachovali své elitářské postavení. Chápejte, zatím je hlava okruhu, je někdo a jezdí do Kremlu. Potom bude jezdit tak maximálně do oblastního administrativního ústředí. Jak by mohl dopustit takové znevážení svých osobních ambic? A národ je v tom až na posledním místě. Bude ohlupovat všechny lidi, jen aby si sám zachoval své osobní postavení. Nezajímá ho budoucnost jeho národa, ten klidně obětuje. A takto je to se všemi národními, v uvozovkách elitami, se všemi. Takovou elitu tu sformovali na základě parazitismu v 90. letech. Oni si na to zvykli a změny nechtějí. A co je ještě důležité, když bude podřízený oblastnímu vedení, tak po něm budou vyžadovat pracovní výsledky v podobě kvality života jeho národa. A dnes, oj, to ty naše národní osobitosti, dejte nám na to peníze z federálního rozpočtu. A jak s nimi naložím, do toho nám nos nestrkejte. To je, oč tu jde. Žádný samostatný šíp nemá šanci, zlomí je jeden po druhém. Žádný malý národ, tím spíše maličký národ, nemá šanci se historicky zachovat. Zachovat si svou kulturu. Globalizace je proces objektivní a spočívá v koncentraci řízení výrobních sil na planetě Zemi. Ale řízení tohoto objektivního procesu má subjektivní charakter a nyní probíhá na základě starozákonní koncepce, která hlásá. Budeš vládnout mnohým národům a oni nad tebou vládu mít nebudou. Nebo budeš půjčovat mnohým národům, ale sám si nebudeš muset půjčovat. Synové cizinců vystavějí tvé hradby a jejich králové ti budou k službám. Takže když v Německém autonomním okruhu hlasovali proti spojení, tím hlasováním v referendu, nebude tedy územní celistvost, oni se oddělí a co? Komu kdy anglosasové přinesli štěstí z těch národů, které pokořili? Indům?
Kolik milionů jich tam v roce 1942 pomřelo jen kvůli tomu, aby sklidnili provincii, která si dovolila něco chtít? Tak jim tam Churchill nařídil zorganizovat hladomor. Přikázal ho zorganizovat. Nám hladomor zorganizovali zvnějšku, protože my jsme jim nabízeli. Potřebujeme nakrmit obyvatele. Máme tu dlouhotrvající sucho. Jsme připraveni vám platit zlatem. Jsme připraveni platit zlatem za obilí ze zahraničí. Stejně nám to obilí neprodali a za stroje vyžadovali, abychom platili obilím. A pokud bychom je za to obilí nekoupili, všichni věděli, že bude válka. Že nás čeká válka a když nestihneme industrializaci, tak národ tu válku nepřežije. Kolik ti civilizátoři Třetí říše zlikvidovali civilního obyvatelstva? A kdyby obsadili celý stát, čekalo by tam lidi to samé? Kdybychom tehdy za ty stroje nezaplatili tím obilím, museli jsme to nějak zvládnout, ale nikde naše vláda schválně hlad nezorganizovala, naopak ty lidi zachraňovala. Zachraňovala, zachraňovala a zachraňovala. Všechny strategické zásoby byly použity, aby zachránili lidi. Takže když si ti lidé, kteří hlasovali proti těm změnám, myslí, že takto hlasovali pro svůj národní stát, za zachování svého národa a své národní kultury, tak hlasovali proti své budoucnosti, proti svým dětem. Hlasovali tak za likvidaci svého národa, své kultury a svých dětí. Za to ale hlasovali proto, aby v kapsách národních úředníků šustili americké bankovky, dolary, které tak štědře vyplácejí vlasovcům za zradu národních zájmů. Vždyť proč by jim neplatili tím papírem? A další otázky jsou spojeny s Putinovým rozhovorem, který poskytl na konci června. Včera opět ukázali kratší úryvky a konkrétně to je otázka. Putin ve svém rozhovoru pro televizní kanál Rasia 1 pro pořad Moskva Kreml Putin z 5. července vyjádřil svůj názor na sovětské ústavy z let 1924, 36 a 77 jako očasované bombě položené v roce 1922. O hlavní roli komunistické strany v nich a o absenci práva vystoupit z komunistické strany představitelů různých národních útvarů. Podle Putinova názoru to potom vedlo k tomu, že bez jakýchkoliv vnějších útoků se stát rozpadl hned po komunistické straně. Je to historicky pravdivé a mimochodem ve stejném rozhovoru se negativně vyjádřil k bolševikům, kteří prý podvedli lidi. A ještě jedna otázka. Dobře, tak napřed položte všechny otázky, potom my ty jednotlivé body budete ale připomínat. Proč se Rusko skrytě věnuje 6., 5. a někdy dokonce i 4. prioritě, ale absolutně opomíjí tu historickou? Proč ani konceptuální Putin, tak zdatný v řízení ve svých vystoupeních, jakoby vůbec neviděl stalinský průlom? Kdo vydal takový zákaz a oč se opírá, proč nehledě na masové přání společnosti, abychom byli hrdí na svou minulost a úspěchy za Stalina? Naše úřady dál dělají, že se za tu dobu stydí a Putin v tom není žádnou výjimkou. Vždyť je to nejvíce konceptuální politik, to se má stát další v uvozovkách ochranou historické pravdy zakotvenou v nové ústavě. Ne v té nové ústavě, říká do toho Valerij. To jsou změny, které v každém případě povedou k přijetí nové ústavy. To přece znamená věčnou prohru na druhé prioritě, ještě pokračuje komentátor v té otázce. Jak se takto propracujeme k té první a jak budeme budovat globální ruský svět? Tak vážení a milí přátelé, a na odpověď na tuto velice zajímavou otázku si počkáme do zítřka po 9. hodině
po bleskových zprávách se vám přihlásím s druhou částí otázek a odpovědí Valerie Viktoroviče Pjakina ze dne 6. července 2020. Nyní vám děkuji za pozornost, děkuji také Valerii Viktoroviči za jeho vysvětlení, paní Ireně Anery za překlad. No a dáme si tak jako vždycky znělku a potom následuje kulturní večer. Mějte se moc hezky.